těžký zápas, přijel kvalitní soupeř, který je možná momentálně v nejlepší formě v extralize. První třetina, myslím si, že u nás to nebylo tak úplně dobrý, padla tam nešťastný gól na konci třetiny. Myslím si, že každou třetinu jsme se zlepšovali, pak to vyvrcholilo i třetí třetiny, myslím si, že jsme i převahu. A bohužel, nebyli jsme schopni na dvou a tím pádem jsme nemohli vyhrát. Co tomu chybělo? Ten gól nebo dva, bohužel tam třetí třetina chybělo trošku. Možná někdy v některých situacích pár centimetrů k tomu, aby to tam propadlo, bohužel. To tam nepadlo, ale jinak si myslím, ten výkon nebyl špatný, bohužel, tak si musím začít do konce. Ty jsi tam měl, myslím, velkou šanci, takže jsi tam viděl ty situaci. Ale Krejčan to super posunul, poslední byla golovka, měl jsem nahoru, tak jsem byl na čtyřku do pěti, takže tam prostě pár centimetrů padla a veselo, zamrzí to o to více, že dneska jste vlastně chvílemi i jeden z toho týmu extraligy takhle přehrávali a přesto z toho nebyl gol, bude z toho nebyl. Přesně tak, oni pokud by nás přejeli 5-0, tak samozřejmě je to špatně. A na druhou stranu, když takhle šáhat po bodech celý zápas a nemáte pak z toho nic, tak o to víc to nezní. To by se stalo teďka v posledních zápasech docela dařilo podobně, tak neznám, jestli jsi tady zvykal to prostředí, nebo čím si to vysvětluje? Tak já jsem to prostředí znal z Lonska, takže jsem nešel úplně do neznámého. Dostal jsem tady větší prostor, než jsem dostal do mě. To taky dělal do mě, se do mě šlo trošku nahoru, takže do toho si myslím, že jsme se celkem i sebe i se spoluhráči, takže tak nějak to je víc faktorů a za to pamím, že budu vědět. Teďka pro mě lepší samozřejmě, lepší, když vybudovat i jako tým. Skoro, když máš najít vodokola, tak to odkaď by se schycal? Z minulého zápasu jsem dostal. Okay. Vlastně hrajete teďka ty poslední zápasy na křídle, tak je to rozdíl oproti tomu centru, protože jste asi hlavní centr. Tak já jsem to poslední dva roky, nebo dva roky, možná od té doby co rok, pak jsem to střídal centr a křídlo, ale vždycky jsem byl ten bránící útočník. Takže tady teďka taky jsem víc bránící, i na tom novým křídle, nicméně kraju s Klimou a s Knutelem, tak vlastně tam všichni si můžeme bránit, takže mám pak trošku víc prostě útočník. Váš je někdo nějakou otázku? Někdo, takže bych měl zautáčit, kdyby to vidí.